OK, takže čus lidi, vítám vás tady už asi u 5. série z Battle Cats a právě tady čistím jakože true formu na Bondíšket, nebo jak ona se jmenuje. Jo, když tak můžete si tady všimnout, že už mi tady běží Courier Cat. Udělal jsem na něj, kámo, nově true formu, je to hrozně dobrá postavička, kámo. Podívejte se, jestli taky na ní nemáte ty šutry a udělejte si tu true formu, je to hrozně, kámo, dobrý, fakt, hej. OK, udělal jsem to. Ale true forma tady nepadla a tento event už asi skončil. Už se nám podívat, co tu je dál. Nevypadá, že tady bylo něco zajímavého, ale asi nevím, co mám do vyčistit. A nějak přiběhl mi Gomato. OK, jedna speedupka. Jako fakt. OK, teď je nabůsněný, protože si dal hrozně z heráku, teda. Kamo, uklidni se, ten jste content pro malý děti. Bro. OK, takže co tu máme? Hele, řekněte, na čem to mám otevřít. Rozhodněte do komentářů. A já to asi otevřu tady na tom. Kámo, ty nějaká nová koča? Hoši, vidíte to? Ještě jsem si našel třeba jeden rare ticket, abych si tady to zkusil nechat padnout, kámo. Kaž to. 5% na Uberku. Dejte like, ať tady padne Uberka. Prosím, Uberku. Uberku, prosím. Ty vole, merketka. Kámo, proč? Proč musela padnout tady ta merketka, kámo? Tolikrát už mi nepadla žádná nová Uberka. Nevím, co bych tu měl čistit. Zkusíme se vyčistit třeba 5 stagí z kosmu. Co máme za kondici? Jenom do 4000. OK, takže můžeme tohle. Když to svimrá, se do kosmu hlavně hodí tady ta Kitty of Liberty, protože ona vlastně ničí ty štítky, tady ty bariéry, jo, bariéry mláme. Což je mega. Sice má single target, ale já si myslím, že to stačí. A pokud jste Battle Cats včera ani dneska nezapli, tak určitě zapněte, protože tam je teďka nějaký event, kde dostanete, myslím, že 30 těch spirit boxů, nebo ne, těch legendárních spiritů, nebo co to je. To si určitě běžte vyzvednout. A taky tam dostanete rare ticket a 3 leadershipy. Tak, kamo, tady ta gorila docela nám dává zabrat. OK, pojď. Jo, jinak tady ta Givolta taky ničí ty bariéry, nebo jim je lámete, dá bych to řekl správně. OK, Inferior Treasure. Co máme tady, jaká je tady kondice? Maximálně 20 ketek. Asi si necháme tenhle lowdown, protože tady ten lowdown je docela v chillu. Tak, sloník. A tady ta, nevím, ovce, jo, ovce. OK, tu vyplaskáme, tam pošleme tohle a myslím, bude potom, jo. Je hrozně dobrý, když se tam tady spavne ovce, tak ono to vlastně hnedka kámo vypleská, tady ta Kitty, hej, no Fencer Catka teda. Dá se tomu říkat různě, já tomu třeba vždycky říkám, když jste na true formě, anebo třeba jako pozdější ještě forma, nebo tak, ty vole, ona nás docela portuje dozadu, což je hodně špatný, OK. OK, klasický učňák, teda, co to bylo? Teďka vypadá z hlavy, no to je jedno. Kámo, nějaký holub, tady mají docela basku nějakého holub, ne, to co tu je, vůl. Má to 390 000 zápek, co nebyl zase tak těžší, když to je už 8 hvězdíček.
Tady taky maximálně můžu spavnout jenom 20 ketek. OK, spavlo se tady na nás ten lízák, nebo já mu teda tak říkám aspoň. Že mu prostě pod líže těma jeho útokama. Takže ten prostě už je svůj dlouhatánský jazyk. Zajímavý. Sakra, tady po nás jde tady ten nosorožec, kámo. Zkusím poslat míčody a vyšetřit na Givoltu. OK, tak už ani není třeba. To on je snad nesmrtelný, kámo. Zajímá to, jo, dobré. Kámo, já fakt neumím mluvit. Když možná jste už někteří poznali, co to sledujete ty videa, nebo co jste viděli aspoň, díváte se teďka na to znova, tak já to vlastně nestříhám, protože prostě to neumím a budu se tady tu sérii snažit zestříhat. Zkusíme se odehrát ještě tady to naposledy a pak bychom se mohli jít ještě podívat do Legend Stagek a zkusit tam vyčistit aspoň 1 nebo 2 mapy. OK, jde tady na nás kovovej. Už jsem tam na něj Jurassic Cat. By ho měla okamžitě vypleskat těma jeho dobrýma krytama, let's go. Byl hodně rychlý. Asi Givoltu. Tak, ono frajzne, hezky ve vzduchu. Kámo, tady ty Jurassic Catky, to mají hrozně dobrý kryty, to je dobrý, hej. Ty žáby už tam jsou naspavnovaný 2 nebo 3 snad. OK, zajímavý. Tak, Bahamutku. Bahamutka jim hnedka vypleská bejsku, akorát co to sakra, je to prostě jaká slepice s nohama a s křídlama od letadla. Co to sakra je? Okay, tak to by se měli vyčištěný. A teďka tady vidíte, že za chvilku, nebo za 12 vylepšení, mám user rank 3500. Jinak tady tu hru hraju už asi, 66 hodin. 49 minut. Což je hustý. Zkusíme nafarmit XP. A zkusíme dát nějaký ty user ranky. Dívám se, na jakých kočách bych to mohl vyupgradit. Moc jich tady na výběr tam nemám. Tak, tady to trochu vyupgradit. A ještě 5 user ranků a budeme to mít. OK, tady v těch Legend Stagekách fakt žádná mapa není. Takže tady tou sérií, tady tou 5. sérií už se prostě s váma loučím a prosím, dejte tady na to video like, kámo. Fakt, kámo. Mám 2 odběratele a chci jich mít aspoň, kámo, 50 a pak natočím nějaký speciální video za 25 odběratelů. A pokud tady to video aspoň bude mít 10 zhlédnutí, což se bojím, že se nestane, tak natočím ten nějaký speciál. A já se s váma loučím a čus.